Reno! Dělej, už jste tady měli být 4 minuty, ty magore!
Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Neno!
No konečně. Body nebo peníze? Sure. Skip this ad. Just like you skipped out on buying Amazon stock and Google and Apple.
Nevím, napiju se. Ano.
Jsi úplně retardovaná. Úplně. Já jsem úplně nahej. Úplně. Péči chleba, čtyři rohlíky, tomu se dědínský kula, čtyři knedlíky.
Moment! Takový zip!
nevím, napiju se.